Život indiánů se brzy změní. Naše loviště budou chtít obsadit bílí přistěhovalci. Proto bude nutné, aby se všechny naše kmeny od východu až po západ spojily. Jedině tak zachráníme naše děti. Jen ať přijdou a poznají našeho Tomata. Orlí pírko je statečné. Vím, ale neznáš sílu bílých pušek. Bouřící oceáne, ty určitě víš, jak se máme připravit. Co máme udělat? Když slyším mluvit náčelníka Bouřícího oceánu, mám strach o náš kmen a vlastně o všechny indiány. Neboj se, tančící sedmikrásko. Indiáni jsou tady doma a nikdo je nevyžene. Je nás mnoho a umíme se bránit. Proč se schováváme, kam se blížíme? Ticho, Grimpo. Jestli nás uslyší, budeš skalpovaný dřív, než řekneš rum. Dagu, a co máš v plánu? Goodmane, musíme chytit alespoň jednoho indiána a toho pak prodáme. To je těžký, nás málo. Tam odchází naše tančící sedmikráska. Neboj se, náčelníku, je mi trochu zima, dojdu si pro pončo. Jsem nějaká indiánka. Vrátci, pěti to se zadu, ať nám neutačí. Co na to? Ale, koho pak to tady máme? Dagu, to jsem teď prázdnul, kama. Nějaká malá. Jsou malý, ale musel předvát. Konec řečí, kopte se jí. Mamiko! Slyšeli jste to? Někdo vykřiknul. To byla tančící sedmikráska, něco se jí muselo stát. Naše malá sedmikráska, musíme jí pomoct. Rychle, všichni za mnou. Tak jedem. Dneska mi Arizona, Arizona, to je pravý Já sázím ještě 10 navíc. A na to se nabijeme. kulky v suči, Zdravíčko. krabici tu plně pučí, cítím se ve pohodě, jako ryba ve vodě. Včera mi byli králi. No. Tak co, ještě nějakýho panáka? Jasně, posílej to sem. A já Můžu budu. plénit, žena chová se. Bledá tvář umysl naší tančící sedmikrát. Za to bude pik. Dovol mi velký náčelníku Bouřící oceáne, abych mohl s tančící sedmikrásku vysvobodit. Půjdu s tebou, můj bratře. Je to velmi nebezpečné. Půjdeme všichni. Boj na život a na smrt. Boj! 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 Gentlemani ranou pěstí, hrubiánu mraví pěstí, znamení pokroku, střílí rovnou od boku. Hej, Grimbo! Nech se Amelie na pokoji, abych zkontroloval tu indiánskou vývožku. Arizona, to chvíli jsem zpátky zlato. Tak co ty, indiánko? Jak se ti leží? Jsme tě prodali, brzy půjdeš na loď. To se ještě uvidí. Moji bratři si pro mě přijdou a velký Manitou nám pomůže vás potrestat. Hlavně nevyrožuj, můj nápad to nebyl a navíc Amélie říkala, že se jí taky nelíbí, aby tě tak prodal. A kdo je Amélie? Taková jedna pěkná barmanka, líbí se mi, asi se vezmeme.
Až si pro mě přijdou, raději se schovej, moji bratři neznají slitování. Pojď, zaspíváme si, je to nuda. A kterou si dáme? Že bych Báru? Když Báru houstelí, tu nádejke zdí, já s ním přepíjel, mého srdce šampion, a jen němu vše, co má. Končím oči. Zase si měl štěstí. Slečno, já bych vás poprosil kola lokovou limonádu. Pro boha, co to je? To nemá. Hej, Jagu, slyšel jsi to? Pan Gurben by chtěl limonádu. Co s ním mám dělat? Limonádu. U nás ve Strágu se to plastá běžně. Jagu, mám to objednat. Amélie, ty už to taky nepij. Měli byste vědět, že tato velice zdravá limonáda podporuje nejen trávení, ale dokonce pozitivně ovlivňuje přesnou celku. Naše firma rozváží až do 2 hlastných Karlových Varů. Dagu, slyšíš to? Do mě nikdy nikdo žádnou limonádu nedostane. Tady jste od jednoho 5 sloumák. Přesně tak. To je pravda. Můj bratr má super dostavní a rozváží cloumáky pro celý Stetson City. A zejména pro Trigger Whisky Saloon. Dagu, Šimon se mele a musím nakrmit Žili. Tak jdu domů a ne, abys přišel zase až ráno. V klidu, Lily. Dorazím hned, jak vyřeším tu záležitost s limonádou. Víte, jak vypadá pravý muž západu? Má kolty prokletě nízko, plive na zem a pije pořádně ostrý panáky. Lou, že to říkáš zrovna ty. Ten tvůj padavka se 20 let nenapil lihoviny a doma mi je nádobí. Lily, ty jdi krmit. Ty nám nalej pořádný panáky. A zpívat se tady budou pořádně ostrý písničky, žádná kolaloka. Ale
jsem to té bledé tváři řekl. Olympiko, pospěš si. Pozor, někdo už jde. Sedmikrásko, nevíš, kde je tu zadní vchod? Ne, ale touhle chodbou se jde přímo do baru. Jdeme. Jdeme, rychle. A motáme. Jo, motáme. Nazdar, Indiánčičku, pojď! Děkuji ti, statečný vichře. Zachránil jsi mě a to nikovi život. Noční záře je statečná, abych rozhodl vždy na blízku. Horáci! Goodmane! Kde jste? Co to je? Co to je?